Hezký den, vážení přátelé. Zdravím vás z webu www.mistrovstvíživota.cz, kde poskytujeme nový a ryze český e-book Magická slova mistru života. Dnes bychom se s vámi chtěli rozdělit o názor Zdeňka Fibicha, majitele společnosti CadetGo. Co si tedy o e-booku majitel společnosti CadetGo myslí? Po dlouhé době jsem se dostal zase k četbě klasického námětu na téma cíl, motivace, vytrvalost. Magická slova mistru života jsou psána krásným čistým stylem bez kudrlinek. Směřují k podstatě předání jasně pochopitelné informace. Každá část textu je prostoupena názornými příklady a příběhy, kde si každý najde sám sebe ve svých životních situacích. Závěrečné otázky na konci kapitol mě donutily se opět zamyslet nad sebou a stávajícím životem. Jsou formulovány nenásilně, jako by mi je kladl vedle sedící osobní kouč. Magická slova mistru života neobjevují nic neznámého a ohromujícího. Jejich přínos je v připomenutí denních pravd a motivaci každého čtenáře opět znovu něco posunout dále a nastartovat směr k mistrům života. Zdeněk Fibich, majitel a jednatel společnosti CadetGo. Pokud se o e-booku Magická slova mistru života chcete dozvědět více, klikněte na odkaz níže pod tímto videem nebo jednoduše běžte na web www.mistrovstvíživota.cz. Uvidíme se na druhé straně. Přejeme vám hezký den.